Bystřický rodák Radim Linhart dnes do své domoviny přivezl speciálního hosta. Je jím americký zpěvák Lee Andrew Davison. Poslední koncert KPH v letošní sezóně tak nabídnul skutečnou lahůdku. Pořad černošské spirituály. Americká černošská duchovní hudba v originálním podání protagonisty pana Davisona, který skutečně pochází z nábožensky založené rodiny v Bostonu a tím pádem hudba, kterou zde uslyšíte, je pravá, autentická, nefalšovaná. Jsou to spirituály tak, jak se mají, jak se zpívají skutečně v Americe. Lee Andrew Davison přišel do Čech před 20 lety. Okamžitě si ho všimnul basista Vít Fiala a nabídnul mu spolupráci. Ten se rozhodl, že s ním vytvoří několik zajímavých projektů, to znamená vzal ho jako hosta do skupiny Jazzíček, například jazzové skupiny, a v té době taky vznikl pořád Spirituály, který jsme tenkrát naskoušeli. Čtveřice muzikantů ještě doplnil Jaroslav Schindler. Písně upravil Vít Fiala. A o čem vlastně Lee českému publiku zpívá? Songs about the hope for life will be better. Sometimes we have trouble in life and then we have hope that things will be better. Výborně zvolená hudební dramaturgie diváka pohltí. Střídají se dynamické skladby s lirickými motivy a velkou škálou emocí. Lee posluchače okouzlí sametovým hlasem a ti pak jen fascinovaně přihlíží, jak se Američan dokáže s každým tónem mazlit a hrát si s ním. The magic of gospel is the complete person is into the music. So it's not only the idea, the thinking of the lyrics, the text, but also the rhythm of the music. So it is the mind and the body together that they are working together. S pořadem černošské spirituály vystupují pánové především v kostelech, a to dlouhých 18 let. Na světě je také CD. Mají i další společný pořad Porgy a Bess. Spolupráci si všichni pochvalují a nabízí se tak otázka, zda se rýsuje i další CDčko. It's in process. It's in process and still we're working on the concept, and so we hope that in soon there will be something. Téměř 90-minutové gospelové dostaveníčko bylo pro příznivce KPH zajímavou změnou. V závěru večera dokonce část diváků aplaudovala ve stoje.